Takže si je můžete prohlídnout, ty stroje těch žlutý halib pod naší pravý straně. Teď nám přijíždí ZETO 25H. 25H předvádí ho pan majitel, pan Martin Havelka ze Škrtlovic. Se podívejte, jak on tomu musí věnovat všechno. On to má, to není chrom, ale vypadá to jako chrom, to je teda zinkování. Je to původně, je to teda vyrobené v roce 1968 v původním provedení Sadař, ale má jiný kola ty zadní, takže se tomu už nedá říkat Sadař, ale je to teda krásně udělaný traktor. Dokončil ho před tím představením tady, čili ať je to 14 dní, tak to má takovýhle pořádku. To je radost se na to podívat. A můžete si ty traktory těch hostů tady prohlídnout u té žluté menší budovy, co je tady pod námi. No a Zetor, který už má ochranný rám, má kabinu, je to Zetor Super 50 z roku 1959. A majitel je pan Vojtěch Koutek. Taky si ho takhle dal do krásného pořádku. Vidíte, že ho má ještě s SPZ-kama, čili využívá ho i pro práci, ale zachází s ním asi kulturně, protože to má v pěkným stavu. Takovýhle traktor, i když je to historie, tak má právo jezdit po veřejných komunikacích a má právo mít SPZ-ku, protože je vybavený podle předpisů, má kabinu a má ochranný rám. Když se začínalo s těmi traktory, tak 25, 15, 4, 4, 4 a ani dovážený traktory neměli rámy, neměli kabiny. Ten traktorista, když chtěl jezdit v dešti, tak musel mít gumák a holinky. A dneska jsou už traktory, tady můžete podívat na tyhle ty John Deere vedle nás. Tam je i klimatizace, má tam i lednice.